Mimo štof a řekni banana. Kamo? 130, dobrý, o papíre. Ty 8, mám tady 1080 červeného čtyřmístného Subaru. Pokračujeme kolem Benis, západně na prostě 852. Ty 8, pokračujeme kolem Brakoviště, směr letiště, míme Maze Bank Arenu a vracíme se do downtownu. Pojď, pojď. Ty vole, sorry, já tě nevím. Kam ty osm, otvírám si hlášení jako secondary, do nějaké momentální chvíli. Pokračujeme zpátky do downtownu, Growstream benzínka. Negativní, zatáčíme směr IMS. Zatáčíme směr Davis Station. Kam ty osm, pokračujeme za autoškolou, východně směr IMS. Negativní, zatáčíme Davis Station. Bude kropet, vybavíme Glock 20. Grand 5 budeme dělat rovno. Conti 8, pokračujeme severně vedle Vespucci Station, směr golfové hřiště. Ty a ta básnička byla nejlepší. Conti 8, těžká 1050 LSP jednotky, pokračujeme stále severně kolem Playboy House Villa. Ty vole, ten se tam oni najebal, že? A my se držíme. Nekundo. Tak co kundo? Čup, šumpet, a já nebudu dělat. Tam ty osm, napojíme se na Route 68, přidává se k nám červené Ferrari. No, tak to čekej, vole, kunda, co jsi myslel, vole? Co jsi myslel, vole, cápeček? Conti 8, pokračujeme po Road 68, směr Sandy Shore Station. Co myslel, vole, že jak mě zbrzdí, jo? Conti 8, napojíme se na Joshua Road, na postel 231, podél Alamosí, 1050 vozidla. Co mrtko. Conti 8 potřebuje akutní 1032 na tu 1080 podél Alamosí. Pokračujeme pod postelu 179, objíždíme Alamosí směr 1050 další. Pokračujeme směr Maučilia. Jebl se o polubovku. Kámo, cápeček to má nabindovaný, vole. A vždycky, jebl se o palubovku, jebl se. Kámo, on se asi 10krát jebl o palubovku a nic, pohodě, vole. Ten tu palubovku budu mít víc rozhodnácený jak to čelo, vole. Ty vole, jako cápeček se bojí docela toho, vole. Vím na DJ furt, ale já úplně nechci, vole, páč bych ho vyjebal, ale on by se vyjebal úplně z té silnice do toho Aloma. Zpomal, zpomal čupko, vole. To tady vyrazil na brostlem se trenalu. Kondo. Čum. A ty vole. Sorry, to jsem nechtěl. Možná jo. Chci vidět ruce. Ruce nad hlavou, žádný prudký pojeby. Vyzděte z toho auta, dělejte. Vylezte z toho auta. Ruce nad hlavou, klekni si. Prokřiž nohy a dej... Ruce nad hlavu. Dělej na sadu 1080. 1055. A už jste tam byl sám? Tak šup, mým autu. Můžem kufr? Jo. Čekněte ho dvou. Kraju, clear. Kraju. Tady pojďte, mým autu. Pane Zingzang, kurva. No, tak jo, tak děkuju za asistenci, pánové.
Ta Zetka tam je. Mějte krásně jeden, pane kolego. Tak pojďte za mnou. Jo, žádný pojeby. Pojďte sefe. Prosím? Pojďte sefe, nebudu nic kousat. Jep. Takže se to uzdí, dokud vám neřeknu, nebudete sejbat, jo? Ano. Tak, můžete sejbat. Proč jste ujížděl? Já jsem vzal jak sefe. Čeho? Chápete, se bojím podesajků. Vaše datum narození? 3.2.1998. Vy jste byl rukojmí? Jo, já jsem pátý. Z místa ježdič modré vozidlo, pokračuje směrem na sever. A ty řidičák na auto, na motorku a na nákladní vozidlo, je to tak? Ano. Takže je to ten první. Jedeme na jich El Rancho Boulevard, vozidlo jde vysokou rychlostí. Teď si třeba je lépe nějaký high speed, po případě strix jednotek. Aha, tak to máme za pokutu. 10-20, tak mu dáme si pokutu, kámo, 20 tisíc. A tím, že spolupracuje, nechová se jako kot, vole. Tak souhlasíte s pokutou 20 tisíc dolarů na místě? Ano, souhlasím. Můžete napojovat na Great Ocean Highway, pokračovat po dálnici. Plus odebrání řidičského oprávnění. No, se půjde. No, souhlasíte, nebo ne? Vám můžu tomu dát i 10 měsíců. Vykonestujte na kudu, já můžu ta řidičák, prosím. Bohužel, ale nebudu vám ho zabavovat, můžete si ho udělat hned. To si jakoby můžu teďka jít a udělat se ho hnedka. Jo. O, tak to souhlasím, dobrý. Pokud vám bude zasláno do pár minut, jo, na zaplacení, pokud máte svým pracovní dnu, pokud tak neučiníte, bude vás informovat exekuce, jo? To se tak, pojďte. Konečně někdo, kdo je OK, je to tak, a jakože bylo se mi potkat takovou chill cápka. Přitom to mělo docela jako asi. Jde se, na sluj. Nechcete ten mobil? Jo, tak ten bychom si klidně jakoby vzal, no. Píč. Do prdele, kurva. Chat. Tak dobrý. Ani do lokálu mě šlo psát. Ježíš, to má nemoc, která je pro nás chlapu smrtelná. Je to tak, kámo, jako... My jsme včera byli v Rumce prostě s adminama. Teda jakoby s modama mýma. A s moderátorkama. Parádně, já vám dám ten mobil. Tak si mějte hezky na shledanou. Takovou máš na shledanou. Mám teď se na mě zde co, hele, já na Discordu mluvím denně s tolika lidma, že úplně ne, jo. A hlavně bych potřeboval vidět Discord, takže. Mm. 7865. Řidičák mu nevrací, že jo, ten má zabavený. Ten jdem rád do 7865. To bylo dobrý. Tam kokoty.